Tak, ahoj, zdravím vás u dnešního testování super dronu Aerium SG 108 Max, dávám tomu ještě další šanci. Mírně nám tady fouká, tady jsme v závětří a já to teďka na kameru zase znova zkusím v podstatě všechno připravit k letu. Myslím si, že kalibrace kompasu by nemusela být, tu už jsem kalibroval několikrát. Takže můžu jít přímo do aplikace a chtěl bych vyzkoušet i nějakou tu autonomní funkci, ale hlavně tam nemám ten senzor překážek, protože ten je jenom na škodu, ten vůbec nefunguje. Detekuje to snad, já nevím, překážku 100 km daleko a vůbec to nechce letět. Takže bude asi zase boj třídní, nicméně pro všechny případy si tady pak zapnu na telefonu Samsung Galaxy S8 screen, aby jsme viděli, co se děje. Takže klasická předstartovní příprava, ano. Zapínám vysílačku. A zapnu dron. Tak. Zahraje nám to krásnou melodii. Tím, že nám pípla vysílačka, tak to vypadá, že je všechno jakoby v pořádku. Teď nám samozřejmě rychle bliká zelená zadní dioda. Asi to čeká na GPSku, ale dobře, čau. Tak, a pojďme zapnout záznamové zařízení a budeme se pokoušet kalibrovat. Jakože jsme to nikdy nedělali. Už mám dalšího člověka, který si tenhle ten dron koupil k Vánocům. Po štědrým chtěl zlítnout a nepodařilo se mu to. Vůbec se mu nepodařila kalibrace kompasu. To mě? Ano. Sice po několikátý, ale jako ano. Takže, spustíme si aplikaci Hafan Pro, ten název už sám napovídá, že s tím budete mít jako zábavu. No, teď ještě musíme zapnout GPSku, OK, dobře, to by nebyl až takový problém. Dobře. A teď už jsme v Hafan Pro, výborně. No, počet satelitů. To vidím tady na tom externím displeji té vysílačky 6, 7, stále to nabíhá, super. Tak, zkusíme teda udělat tu kalibraci. Dobře, tak uděláme kalibraci, takže kalibrujeme. Tam bych řekl, že je ideální rovinka, může být, takže nakalibrujeme nejdřív horizont. Ten mě vždycky napíše, že OK, tady problém není. A teď se bude kalibrovat. Samozřejmě zadní diody blikají krátce, jako rychle zeleně, tak jdeme kalibrovat kompas. A máme udělat 360 stupňovou kalibraci takhle horizontálně třikrát, až to pípne. Oh. Mám dát čumák nahoru a jedeme třikrát. Mělo by to pípnout, to samozřejmě nepípne, že jo? Oh. Ono to... Tak pozor, dneska to... Nejen, že to píplo, ale rozsvítily se zadní diody trvale zeleně. To se nikdy nestalo. To teďka jako už jako jo. Tak jo. Takže je pravda, že jsem dneska na úplně odlehlém místě, daleko široko od civilizace. Mám už ten 4K Ultra HD obraz stabilizovaný, vidíte to. Takže teďka, jestli jsme ve spojení, poznáme tak, že vezmeme tu vysílačku a zkusíme sklápit kameru. Jo, kamera se sklápí. Tak, tady už vypadá, že dron je jako v pořádku. Mapový podklad, ten ani řešit nebudu, protože mapovou podkladu kovku tady nemám. No, nemají. Teďka hlavně poletíme, to bude ta první věc, co nás zajímá. Takže, dáme ho takhle tady do prostoru. No. To by šlo. Tak. Takže já teďka si srovnám kameru nahoru, dobře, a zkusím nastartovat. Počet satelitů zatím 9. No, dáme si tam hlavně sportovní režim, takže ten je tady. Tady. Teď mám rychlej, teď mám pomalej. Rychlej režim. Tak, to je jenom bych to mohl ovládat. Jinak návrat, když budu testovat návrat, tak by se měl vracet tady na tuto polohu, tady, ano.
10 satelitů. Phantom 3, Phantom 1, ten už byl stabilní od nějakých 8 satelitů. Jo, už se jí docela obstojně vracel. Takže když mám teďka 10 satelitů, tak by to mělo normálně fungovat, že jo? No tak to zkusíme. Zkoušíme start motoru. A nic. No. Takže když mě zadní diody trvale svítí, tak nejsem schopný nastartovat. Prostě ne. Ale měl bych být schopný nastartovat. A mám GPS on. Když ho teďka vypnu, tak asi nastartuju. Ne. Už nestartuju ani. Takže zatímco doma jsem bez GPSky nastartoval vlastně hned, tak tady. Takže, kde je teďka pravda? Návod říká, zapípávám to i při vertikální kalibraci kompasu a trvale se vám rozsvítí zadní diody, což teďka se mně děje a máte všechno OK a letí to. A prostě to neletí. Ale když ty diody budou blikat, tak to poletí. Takže v tom případě někde soudruzi v Číně udělali chybu, takže takhle asi nenastartujeme, OK? Takže takhle to nepůjde. Takže my uděláme jednoduchou věc, my ten dron prostě vypneme, zapneme, kašlem na jakoukoliv kalibraci. Teď něco zapípalo. Když jsem zmáčkl tlačítko napájení na baterce, to zapípalo. Že by teď to startovalo. 11 satelitů a nic. Jo, a taky na vysílačce mě teďka svítí 3 diody ze 4. Ne, nic, dobře, takže. Tenhle ten dron, prosím, rozhodně nevolte jako váš první, ani ten poslední. Tak, znova, zapínám dron. Hoře. Nechám to schválně teďka blikat takhle rychle. Počkám, až se mě spojí aplikace. Není důvod, ale ten kompas kalibrovat už byl skalibrovaný prostě tady na tom místě v České republice. Takže tady už problém bych neviděl. A teď je důležitý, aby se posouvala kamera, aby jsme řídili dron. Samozřejmě kamera se nehybe, tudíž dron není ve spojení, tudíž to vůbec nebude fungovat. Takže já ještě musím vypnout vysílačku. Teď se to spojilo. Docela zábava s tím dronem. Pozor, už se hýbe kamera. V této chvíli mám dron spojený s vysílačkou, tak ho můžu ovládat. A teď jdeme do aplikace a jsme tam, obraz. Dobře, tak jdeme na to. Jdeme, jakože už jsme skalibrovali, to už teďka fakt řešit nebudeme. A vyzkoušíme start. GPSka 5 satelitů, no. No jenom ten start vyzkoušíme, nebudeme ani zlitávat, jo. Haló? Přestalo to fungovat úplně. Haló? Bez GPSku to startuje, ale to nemůžu odstartovat, to by odletělo pryč. Dobře. Takže dáme zpátky GPSku. Leda, že by tam měli ochranu, že start je možný třeba od 8 satelitů výš, což by dávalo logiku, protože při 6 to nemusí být úplně akurátní. Takže já budu se počkat, až se mě načte asi víc satelitů a teprve potom mě ten... Jo, to je ono. 7 satelitů, dlouhý tón, to znamená, že 7 satelitů znamená start možný? Jo. Takže od 7 satelitů výš, dobře, OK. A jo, a další tady kolega, ještě tady Láďa, tak teďka zase mě už kontrolka trvale svítí. No, ale předtím jsem měl 10 satelitů nebo kolika, nestartoval to. Takže startujeme. Nic nedělám. Nic nedělám. Ale řídím to, pozor. Jo, řídím to. Někam to driftuje, ale úplně neskutečně. A na to, že mám... Teď mám sport. Zatím to doufám, že to... Jo, vidíte to na externí kameře, dobře. Hrozně to driftuje, ale úplně brutálně.
začíná to dělat větší a větší oblouky a sakra musím to řídit, tak to je to, co se stalo tomu pánovi, tak teďka budu muset přistát ale honem, pokud doletím k sobě. Musíte to aktivně řídit, protože jinak vám to odletí. Takže něco je špatně. Jo, mimochodem už mám 50% baterky jenom. Takhle, ještě, takže asi to chce tu kalibraci toho kompasu. Dobře. Takže, ano, za tu chvilku, kterou tady jsem, mě teď baterka klesla na 50%. A to dneska máme kolik? 8 stupňů? No prostě je nad nulo, jo? Tak, no, dobře, takže dron si vyžaduje evidentně tu kalibraci. Nechci dávat zbytečně do toho. Tak, dobře, pojďme udělat znova tu kalibraci. Vidíte, že tohle není pro začátečníky, to je pro zkušené piloty. Jo, protože tady musíte přemýšlet dopředu, než co udělá ten dron. Ne až on, co udělá. Vy musíte být o krok vpředu. Takže máme kalibraci. Už jsem to provedl, nebo ne? Jo, už jsem to provedl. Super. Tak jdeme na to. Tak pojďme. Pojďme udělat kompas. Verze 2. Dobře. Byl bych rád, kdyby to nezpípalo. Jenom to napsalo kalibrace Saše Full a bude to dobrý. Halo? Kalibrace kompletní. Svítí nám ramena zeleně. Dobře. Takže, pojďme na to znova. Dávám to do prostoru. Myslím si, že to bylo skalibrovaný úplně bez problémů. 9 satelitů, 10 satelitů. Takže v pohodě. Pozor, teď jsem nastartoval. Teď se to podařilo. A pojďme nahoru. Sakra, sakra. To vůbec neposlouchá, ale vůbec to neposlouchá. Teď se to trošku uklidnilo. Zkusím doletět. Kam tam sportovní režim? Teď mám sportovní režim. No. Tak teď se to jakž tak uklidnilo. Já teďka nepoužívám ještě ani externí kameru. Ale snažím se, aby ten dron tak nějak jako držel tu pozici, ale občas se mě zdá, že prostě uhýbá. Dívejte se, co dělá. Jak začíná driftovat a nabírá větší a větší obrátky. A musím to korigovat. Naštěstí ho můžu řídit, jo. To znamená, já dneska ani nebudu zkoušet nějaký autonomní funkce, protože to by dopadlo špatně. Pokud dron sám o sobě nelétá tak, jak má, a nedělá to, co má, tak zkoušet něco autonomního nemá vůbec žádný smysl. Nevím, proč to dělá, když všecko bylo skalibrované tak, jak má. A dívejte se, co to dělá. To žije svým vlastním životem, začíná to dělat větší a větší oblouky, driftuje to, přitom kalibrace gyra i kompasu proběhla úspěšně. Furt vidím, že to externí ta moje kamera zabírá. A jako nevím, proč toto dron dělá. Takže nemůžu testovat žádnou autonomní funkci, protože by ten dron to prostě neudělal. Tady vidíte, jak se chová SG-108 Max GPS při 11 satelitech. A při dobře skalibrovaném kompasu a gyru. Sami jste byli toho svědkem, že systém mě to potěžil. Teď by to mělo být všecko korektně udělané. A není to korektně udělané. Tak zatímco minulý let venku byl jakž tak ještě řiditelný, tak tady naštěstí nechce nikam utéct, ale jako nevím, proč takhle se ten dron chová. Můžu mu do toho samozřejmě zasáhnout, ano, můžu ho jako nějakým způsobem stabilizovat, ale on za malou chvilku začne zase se pohybovat nestandardním způsobem. Ano, trvalo to asi tak, já nevím, 5 vteřin, a už zase začíná nabírat ty svoje, jak bych to nazval, no prostě vidíte to sami, no, co to dělá, jo, že to není stabilní. Takže takhle ne, to by nešlo. Tohle to je na reklamaci, nevím, jak se k tomu teda vzduším.cz postaví, www.vzduším.cz, kde to bylo zakoupený.
Tohle má být poloprofesionální dron? Podle jejich reklamy, no to není samozřejmě reklama vzduší, no to je asi reklama přímo té čínské firmy, ale už jsem opravdu jsem jako řídil hodně dronů, hodně hraček, ale žádná Sima tohle nedělala, když na GPSku. Ať už to byla Sima X25 Pro nebo Sima V1 Pro, oba dva ty drony příkladně držely pozici v rámci možností, zmáčkl jsem tlačítko, vrátilo se to, super, fakt, to se jim povedlo. A tady to na mě, ty vole, bacha, dobrý, mám to pod kontrolou. Tak teď nás to malem ohrozilo, takže tenhle ten dron dávám k zemi a přestávám ho testovat. Já jsem chtěl ještě dořečit tu pointu a ten dron na nás zaútočil. Takže ne, prostě tenhle dron nekupujte, neskoušejte to. Cokoliv, co bude aerium, bych vynechal z nějakého možného výběru. Protože vypadá to, že zatímco ty diody, když blikají rychle, tak ten dron ještě tak nějak jako, ale v momentě, a to ještě můžu vypnout GPSku, takže teď, když mám GPSku vypnutou, tak by to měla chytnout spodní optika, je to tak? Zkusíme to ještě? Dobře. Nechtěl jsem to, ale udělám to pro vás. Vyřadil jsem GPSku, která má na starosti to šílené kroužení, OK? Takže když teďka nastartuju bez GPSky, protože mě teďka zase rychle blikají diody, OK, tak jsem nastartoval, dávám tam rychlý režim, mám ho tam a zkusím zlítnout. Při nejhorším utíkej někam do boku, jo, protože teď by to mělo vlastně reagovat jenom na moje povely, případně když nebudu mít optiku, tak to musím být schopný řídit v Atině, to znamená, jo, vypni se motory sami, dobře, takže pojďme na to. Pozor, musím být připraven na úprk. Dobře, takže teďka drona teda jako řídím. Ano, to je chválihodné. Optika to samozřejmě nestabilizuje, nebo se snaží? Ne. Bohužel to jako nereaguje. Zajímavé, že je doma optika mě fungovala. A tady, když to dám bez optiky, tak to má tendenci utíkat doprava. Přitom myslím si, že tam vítr fouká, ale jo, mohl by tam foukat vítr, ano. Ale teda v té optice to nefunguje, to optika nestabilizuje, přitom doma mi to dělalo, tak tady nevím, proč mi to nedělá. Ale mám to pod kontrolou, nedriftuje mě to a jenom to v podstatě jakoby letí tam, kam fouká vítr. Tak to bych jako tak nějak jako bral, že dobrý. Ale zase ten vítr tady tolik nefouká a hlavně ne u země. Ale tady v tomto režimu to aspoň jenom ovlivňuje vítr, ale jsem schopen to řídit, super. Tak to je jako dobrý, ale k tomu jsme si toho teda nekoupili, že jo, když má podporu GPS. Tak jenom, že budete moc, když si to teda zakoupíte, tak budete schopni s tím takhle třeba letět. Ale musíte to mít stále pod kontrolou, nemůžete to prostě nechat. No a v GPSce, když mu to dám ještě jednou šanci, teď jsem zapnul GPSku, chci nastartovat v GPSce a už to nejde. Dělám to stejný. Prostě vidíte, že bez GPSky, jo? S GPSkou, ne. Takže ono si to fakt žije vlastním životem a pro dnešek už mě to přestává bavit. Aha, pozor, jak to, že mě teďka bliká ikonka satelitů? Tak při 13 satelitech, já až teď jsem se podíval na aplikaci, při 13 satelitech jsem neměl příjem GPS a tudíž se nemohl nastartovat. Ale v 7 mě to povolí nastartovat, takže teďka už zase můžu startovat. Jo, teď už zase jo, takže mezi tím mě vypadla GPSka i při počtu 12 satelitů. No to je boží. To znamená, vy poletíte, ztratí se vám GPSka a dron vám vlastně vezme roha. Respektive se vám nevrátí, nebo tak něco. Návrat vůbec zkoušet nebudu, není to moje, mohl bych o to přijít, ale když teďka zlítnu v GPSce, tak už to zase začíná nabíhat do těch kruhových, jo, už to začíná nabírat zase takovej ten elipsoidní styl letu a my musíme být připraveni na případný útok.
Teď to třeba chvilku znova v té GPSce, dvě vteřiny to stálo. Co to dělá? Já to nedovedu pochopit. U toho prvního letu v zimě nad sněhem to bylo v pohodě. A tady to rozhodně není. Ne, ne. A hlavně, já tomu dám nějaký povel, že má letět doprava. On tam chvilku letí, pak se zabrzdí a letí prostě na jinou stranu, jo? Ale hlavně chce pořád takhle kroužit. To je asi jeho teďka primární funkce. Takže tímto končím testy tohohle superdronu, který rozhodně nedělá to, co má. Já ho vrátím původnímu majiteli a ten se ho pokusí vyreklamovat. Ale obávám se, že mu maximálně dají nový kus a ten se bude chovat úplně stejně. O navrácení peněz bohužel už nemůže být řeč, protože to bylo zakoupené sice třeba na internetu, ale po 14 denní lhůtě už nemáte možnost odstoupit od kupní smlouvy, pokud znám dobře zákoník, a vrátit peníze by mohli, jedině, že by se prokázalo, že ten dron skutečně nedělá to, co říká manuál. Ale to by bylo na delší dobu, stalo by to nějaký peníze, poněvadž právní bitvy nejsou levná záležitost. To znamená, je na vás, jestli si tohleto někdy zakoupíte nebo podobnou variantu, protože se můžete setkat právě s takovýmhle nestandardním chováním. Mě už trošku bolí kolena, protože už taky nejsem nemladší, takže vám děkuji za pozornost, že jste se dokoukali až do konce a uvidíme se u nějakého dalšího videa, ale u tohoto dronu už se rozhodně neuvidíme. Ne, tohle fakt nejde. To je strašný. To je prostě strašný. To mi naposledy nedělalo. To je nějaká nová funkce, která tam přišla přes noc. To prostě ne, Laďo. To tak prostě nemůže fungovat. Já bych aj zkousil tu HD kameru, ale to, jak to dneska tancovalo, jak nás to tady málem ohrozilo. Asi se naštval, že nemá ty senzory. Ještě jedna klapka. Teďka letím absolutně bez jakéhokoliv telefonu, abych vyloučil, pardon, že to chování toho dronu způsobuje ta aplikace samotná. Jo, že jsme propojeni přes Wi-Fi, může tam být nějaké rušení, přijímače, já nevím čeho. Takže teďka letím jenom na displej vysílače, na vizuál samozřejmě. Mám 14 satelitů, mám to potvrzení a můžu startovat, OK? Tak, trochu to zvedneme. A podíváme se, co bude dělat Aerium SG 108 Max GPS. No. Teď se drží, opravdu. Podívejte se. Tak jo, tak asi bez GPS, bez aplikace můžete lítat. Neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Normálně, pozor, už začíná kroužit. Teď jsem mu dal nějaký příkaz, jenom jsem mu pohl páčkou doprava. Jako, a pozor, už chce letět na mě. Ne, tak jsem to nevyřešil. Chvilku se to, co? Baterka, honem, přistát nebo zase se začne vracet. Jo, low battery. To on by zase chtěl letět někam nahoru. Tak to bylo ještě teďka takový dodatečný záznam, jako pokus, co mě napadl, nebo Laďu to napadlo. A zase to začalo kroužit, takže ne, aplikace na to nemá vliv. To bylo jenom takový, no prostě máte bonus navíc. Mějte se pěkně.